Hezký dům si postavíte všude. Tedy všude ne, záleží, jak moc jste nároční na výběr místa a jeho jedinečnost. Pokud vás nelákají bungalovy v satelitech, ale chcete něco, co ostatní nemají, protože se to jednoduše nedá uměle vytvořit, vítejte tady u nás. Pládeves je malá vesnička ani ne 20 km od hranice hlavního města. Znát to tady asi nebudete a v tom je to největší kouzlo. Když tento pozemek rodina současných majitelů před 40 lety koupila, stála tady jenom stodola. Dnes už je všechno jinak, ale něco se přeci jen nezměnilo. Úžasný výhled, při kterém máte Benešovsko jako na dlani. Obklopení lesy, soukromím a klidem. Tento velký dům vznikal v několika etapách stejně jako úžasná zahrada, ve které se nachází. V té na vás čeká rybníček, velkorysé hrilovací zázemí, další menší domek a zadní části pak to hlavní, obrovský vnitřní bazén. Ten je propojený s obývacím pokojem, ze kterého je vstup i do první ložnice. Dále je tu velká jídelna s kuchyní a světlý pokoj v jižní části domu. Obrovská místnost pod podproví s balkónem a úžasným výhledem, odkud dohlédnete až na konopiště, je doplněna o další dva pokojíky a nechybí tady ani sklep. Vlastně ani sklípek na víno a taky garáž a letní kuchyně. Především vás tady ale čeká hřejivá a příjemná atmosféra místa, které nikdo jiný mít nebude. Těchto téměř 2000 metrů je totiž jenom tady, 20 km od Prahy. Přijďte se sami přesvědčit, tohle kouzelné místo za to vážně stojí. Těším se na viděnou.